Zdarec, máme tady další video, kde budeme reagovat na Johnovo video, jak jsem byl v Americe a vysvětloval jsem Mikuláše americkým dívkám. Ty jsi z Ruska a slavíte ve vaší zemi Mikuláše, nebo máte tam něco takového? Ne. A co si myslíš o našem Mikuláši? Víš, co se děje na Mikuláše, ne? Tady. Vím. A co normálka. Vždycky mě vzal čert, takže... No, tak to je jasný. No, takže my jdeme na to. Ke konci videa si rozbalíme tyhle ty lejsky, které jsem přivez z Ameriky, které jsou s okurkou. A prostě tak. Takže vydržte do konce videa a já nebudu dál zdržovat a jdeme na video. Jdeme vysvětlit Američankám, jak se slaví Mikuláš v Česku. What's that? Co budeme dneska večer dělat? Johníku, jdeme na holky. Johníku? No, tak jak mám říkat? Jo, Johníku. Cože, jak to myslíš, jako? Steven přišel s nápadem, že bude v Česku Mikuláš a že bychom ho měli tady taky oslavit. Protože Abby vysvětlil, jak fungují Velikonoce před pár měsícema a ona o tom teď mluví každý večer s holkama, s borcama, jo, se všema, co potká. Jak jsem na ně vytáhnul ten klacek, jo. Jo, jak říká, že v Česku tam... Jsi na něj vytáhl ten klacek, jo? No, vytáhl jsem na něj ten klacek, no, takže, hele, třeba tady mám ty vlasy ještě v pohodě, co říkáš těmhle? Neštví mě ty vole. Takže, proto mám čepici, když tak. Mlátíme holky, vole, a jo, jim úplně... to líbí nebo ne. Ale by, když se zeptala, co dělají ty holky, když se jim to nelíbí? Nic. Utíkají. Mají smůlu. Mají smůlu, no. Prostě musí vystrčit zadky a my kluci jedem, čeče. Tak přišel s krásným nám. Jsi říkal, že to fakt hnusný. Musí vystrčit no, ale zadky a fakt tebe jsem ještě nepoplácal po zadku nějakým klackem. Jednou. Myslím jako pomláskou. No, jdeme dál. Napadem, že bychom jim dneska měli vysvětlit Mikuláše. A já jsem řekl, OK, ale do ulic nejdeme, protože já se neobarvím na černo a nepůjdu do ulic Ameriky. Protože bych to musel vysvětlovat. Slabo prostě. Sráb prostě, ty vůbec se jako neobarví, jako. Ne, do ulic nejdeme, protože já se neobarvím na černo a nepůjdu do ulic Ameriky. Protože bych to musel vysvětlovat ne vole lidem, ale na policejní stanici. Já se omlouvám, že pořád tady nějaký jsme to přehráli zase do zpátek. My prostě neumíme dělat reakce a tady se učíme, ne, takže tady dejte like, ať jsme pořád prostě lepší a lepší. Ne, jdeme dál, šup. Ne, vole, a černý, vole, bubliky, vole. Ne, borci, tak jsem jim prostě řekl, Abby, ať pozve tady naše nějaký 3-4 kamarádky, ať sem přijdou a je vystrašíme. No, přijdem na dveře, pa, zlobili jste, šup. Ježiš. Jaký šup, ty jo. Směj, ty to je cool, nesměj se. Já úplně vidím, jak jste to tam natáčel, ty tam úplně Amerika! To je nejvíc scream. A všichni to je scream jako z toho seriálu, jak tam křičí taky to JÁ! Nebo ne, jak to je. Já nevím. Takhle dál. V tom seriálu. No, takový to, nějakým to Miami seriálu taky, nebo kriminálka LA, nebo tak něco. Jedno. Když chceš něco říct, tak to musíš stopnout, aby tě slyšeli, prosím vás, poděkuju. Fakt si myslíš, že mě neuslyší, když řekne? Ne, já nevím, to synchronizuju ten zvuk, tady já to neumím, nejsem na tej super youtuber. Pšt. Hezky natočím. Už jedou půjdej. No a máš připravený nějaký kostýmy, abych vypadal třeba jako nějaký cool anděl páně, víš, super boreček anděl. Zašel jsem tady do našeho kópu a sehnal jsem, co se dalo. Už není Halloween, ale něco jsem sehnal, kámo, musíš se s tím poradit. Já nevím moc, jak to vypadá, ale prostě alobal mám, takže z toho když tak něco udělám. Tak to na mě vytáhni a jdem se na to mrknout. Jdem na to. Ty kolik jsi to nakoupil, to musel stát úplně hranec peněz, ne? O, tady máme lísteček, kolik to stálo. To je nějaký dlouhý. $562. Ty kráso, tak... Kolik, ty vůbec, za kostýmy? Prostě...
jsem se vyplatil, rozumíš? Tak to jo. Takže tady musíte dát like, nebo vlastně u Honzy musíte dát like a odběr, protože jsi do toho zainvestoval velký peníze, ale tady můžete taky. To je mazec. No a co tady je? Tady vidím ale andělský nějaký věc. To si děláš? Kámo, já jsem ale chtěl něco pánskýho, ne abych vypadal jak slečínka. Ty jsi to měl celou dobu naplánovaný, nekecej ty jo. Já jsem věděl. Co ty tady máš za nechty ty logo? To je long story tohle, nevím, jestli to tam bude ukázat. Cože? Co jsi to začal, ty logo máš ještě nechty než já ty logo? Kámo, co to je? Jako o těch šatech nemluvím, jakože kam jsi schoval ty prsa, prosím tebe. Pak. To jim pak ukážu těm holkám, jaký mám krásný prs. OK, jdeme dál. Že budeš krásný andílek. Krásný, prostě jenom nějakou normální tuniku, abych nevypadal jak buchta. Já jsem říkal, přeměna z Američana na Američanku. Takže ty budeš úplně cool, prostě nějaký Lucifer s vocasem a já budu jako... Já taky nebudu zase tak cool, ty vole, jo, prostě já říkám. Jo, je to nějaká holka, kámo. Jo, budeš pěkná... Dobrý borci, prostě on... Štěpína a Johninka jdou do světa, aha. To je pro něj, to je pro kameramana, hele. A je, no, on je, kuláš? Jo. A on reálně pak vypadal jako na tom obrázku, ale pak až je, až to obočíte trošku. A vlastně jak bílý vlasy potím, takže možná mi to oba dvě. To je okay, Mikuláš. Okay, to nebudu tak vidět, doufám. Jinak už má bílý vlasy, tak co? Andělica. Andělica. Tětica a Mikulášica. To Mikuláš. Vypadá fakt jak nějaká... Holčica, bude mi to vůbec? Ty vole, tak to je hodně XXL, kámo. To je jako hodně velkou Američanku, ne? Takhle, že půjdeš bez trička. No tak přece v tom nebudu v tričku, ne? Sice tvůj merch je velmi krásný, ale anděl má být prostě bílej. Můj merch je by the way out now, jo? Dívejte, jak to ladí, ty vole, tady krásně. Wow. Chlebagang.cz, kámo. Vole, jak do toho ty holky lezou, vole. Vypadá, že vole. Jak drží ty ružičky, vole, kam jste ty vole. Máš něco proti mýmu stylu oblíkání náhodou? Jo, dobrý, minule si to vykl takhle nějak to tričko prostě a teď koupili a mám nechtičky, oh. Takhle se do toho leze blbě. Jako fakt mi to trvalo, než jsem do toho vlez. Vypadá, že jsi nějaký, vole. Z Egyptu, vole. Počkej, já musím zjistit na to, jak se to nandala. Čo prdel, co si děláš, prdel, vole. Okej, ještě jsem tam gatě, vole. Takže nevím, fanfulí na něm. Dobrý, kámo, ty vole, jdem, vole, já tady nepotřebuji, vole, nějaký. Nechcu, kámo. Tohle je ale přesně to, o čem mluvím. Život se odvíjí od toho, jak se zachováš, když se tě nechce. Tohle video bude sledovat 100 000 lidí a užijou si to. Musím to udělat pro ně. Yes. No jo, vlastně převlíkáš tady kamera, vole. Dobrý, takže borci, já mám jako 6 apron, jo? Ty jsi Michula, že to se udělá x-ko, jo, tak to uděláme, vole. Já si to musím tak znovit, abych to nepamatoval ani, ale... My jsme prostě nikdy nenašli takovou tu mikulářskou tuniku, tak jsme prostě koupili jakoby kuchařský prostěradlo, takový to, jak se tomu říká? Ne, prostírku. Ne, rusky, česky. Zástěru. Zástěru a pak jsme mu normálně jakým červenou rtěnku tak jako nakreslili prostě kříž. Proto jsou ty vousy takový červený pak. Veselé Vánoční. Ten se taky hodně. To byl by. Kámo, ty budeš nejvíc stylový Mikuláš ever. Co ty tam děláš úplně? A všimla jsi, my budeme mít Mikuláše z PlayStation 5. To je normálka. Slyšit Balenciaga mikinu a na to tady tohle zástěru a na to uděláme červený kříž. Jež se převlíc. No, já mám vypadat takhle, jo. Já už se rýsuju, kámo. Je, hele, tak kdybych nabral těch 10 kilo. Tak jo, uslyším, kámo. Veselý den narodilo děkátko. Křídla, kámo. Ty jsi jiný Mikuláš, PlayStation 5, vole. Já to bych radši hrál na PlayStationu, vole. Mikuláš pro PlayStation 5. To už tady zpětí, kurva. Kámo, to je v pohodě, počkej. Kámo, co to je? Ty máš i křídílka. To bylo, ty nechty mě fakt, jako...
Je za mega. To jsou v barvě odběru, takže dejte tady odběr. Křídla, vole, co to je? To snad není pravda, borci. Ty už nás ani nepozdravujou, ti říkám. Ale hlavně si byl smájek. Ty vole, já jsem měl mít takovou noc, než... Já už jsem byl tak jetej, že jsem strašně mluvil zprostě, možná na to, co budu svátek král, nebo úplně vidíš to? Dobrý. Co je, co na mě kouká? Teď mi to sluší, ne? Vypadám dobře. Fajnově. No, líp než teď, no, to je pravda. Teď tohle je taky andělský háro, taky blondětý, to je jsem Eminem. Čeká, ty vole. Dej tu čepici. Jo. Ona prostě nemá ráda moje vlasy teďkon. Pusinku. Já vím, že mám šetřit světlem na Vánoce, ale... Já taky, vole! Ne, malý milu tě, já jsem tady pořád stále, neboj se, ale... Jsem tvůj anděl a mám... Patříc! Počkej, opatrně, ty vole. Jsem pobřel, je tady něco. Dobře jsme to stopli, no. Fakt paráda. Ale to se ti to sekne. Andělské srdce, takže neboj tady na žádnou holčinu, než mátnu, než na tebe. Jsi holčina, takže chápu. Jo! Nepočítá. Úplně twerkingu. Ježiš, tak ale kvalik. Já jsem rozjetej, oni se báli a já jsem byl rozjetej, protože já jsem pro každou srandu, to je jasný. V životě se máš bavit, to je moudro, co mi předává i moje babička. Ukaž mi ten twerking. Chceš ukázat ten twerking? Tak večer, pojď tam. Já to zruším to video, vole. Ježiš, okay, editore, okay. Dej tam nějakou hustou hudbu. Tady cool, vole, ty vypadáš... To je idiot! To tam dá! Já myslím, že tam dá nějaký úplně twerk, úplně hard bass. Co máš, jsi pod paští? Jak to jsou ty křídílka? Myslíš, že mi šedne pod paští, nebo co? Třeba máš tak dlouhý. Tak děda vše věděl, vole, ty vypadáš jak Hellboy, já vypadám jak... Jako vole, tamhle zde jedna, vole. To někdo zapomněl, ty jo. Já potřebuji tu černou barvu, asi zamažu ksik, aby mě nepoznali, vole. To budu dělat, že to není do jiných. Když si dáte odběr, tak vás John vezme do pekla a ani anděl vás nezachrání. Přesně. Jo, Mikuláš. To bylo doufal, no. To má nejvíc low budget Mikuláše, bro. Low budget? Vole, holy shit, actually goated. Takže když budou zlobit, tak já je mrdnu do pytle, jo? Jo, a odneseš je do pekla a už to nikdy se. Tam tomu říkáš peklo, jo? Vždycky když zájeb, já říkáš, že to je peklo. Jsme úplně větej, vole. Jsme byli prostě na party a teď jsou tam ty borci, vole. Hej kámo, tak jdeme za těma holkama tam. Ne kámo, byš první, vole. Já se bojím, vole. No, oni se hrozně báli a co, jako Američanky se z nich asi nepose to. No, že tebe nikdy v životě už neuvidí, ale John viděl celý často. Možná jo, no. Ježiš, to vždycky stopuje. Ale vypadáš tedy jako fakt bezvadně, čověče. Vypadáš si těma vlastně vždycky bylo. Gandalf je taky dobrý, ale... A John ten nesám za sebe, tyjo, už ty... No, jsi si tebe svatý, vole, to dáš, kámo, ale to je Mikuláš svatý, vole, to je Saint... Saint Mikuláš, nebo jak se řekne svatý anglicky. Jenže ty už je nikdy nepotkáš, jsou moje kámoška, o mě si budou myslet, že jsou serekár. No a jaký jsi ďábel, kámo, necháš je tam. Co to je za závěr, pořád? Kámo, my prostě vykameruje všechny chlupy z nosu, až si veme to baterkou, tyjo. Na svůj velký vocas, ďábelský, který máš tady. Ježiš, dobrý, nemusíš se ho dotýkat, oni ho vidí, jou. No, okej, dobrý, dobrý. A jdeme na mě. A nebudu hlát, měl jsem taky trošku nervy. Protože tam prostě na mě čekali a já jsem nevěděl, co mám začít mluvit, protože to bylo zase jasný, že oni mě nechají ve štychu a pak bych se tam stál jak troubové, kdybych nic nemluvil. Takže teď se připrav na pořádný točo.
jak mluvím na cizí holky. No už vidím, už koukej na ten ksích, to už seš na těch. Ale tady jsem jako holka, takže to není nic špatného. Já jsem andělice, štěpice. Jestli další video nevyjde, tak už víte, o co bou. Bububu, Mikuláš je tady. Já jsem nějak zapomněl, že já jsem anděl. Začal jsi anděl, a John je čep. The Saint Mikuláš is here. This is Mikuláš. It's a traditional celebration of... Tady by to opět, ty boku, kdo to je, neznám, ne, prostě ne. Czech Republic and what I am... A prostě Američanky hned první věc, co udělají, že prostě vytáhnou hned telefon, když se něco děje. Tohle jako víckrát za život neuvidíš, to bych taky udělala, jako kdybys přišel takhle v šatech, ty bohu na holý tělo prostě, na nahý tělo. A ještě by ti tam koukali, pak se to bylo taky natačit. Ta zima, on tam pořád puštěl klimu, tak... What is me? An angel. Yeah, and this is Saint Mitch. Mikuláš, and what is him? Oh, look at that. He's a devil. Yeah? We must ask you, you are good or bad girls? Yeah? God. Are you good? Yeah? Co? Kud ten face je úplně... Ta holka úplně, co je? Nejlepší je ten odraz v tom okně, jak se tam bíjí. A ještě si všimni, že tady prostě frajerka je na mobilu, která na mě taky kouká, o tom jsem celou nevěděl prostě. Jsi si ani nevšimla. A teda. Když se ještě podíváš do toho okna, tak držím takový popcornový pitlík, ale to no, není to popcornový viděla, pitlík, tam je uhlí. Ale to uhlí není jako český uhlí, ale vypadá prostě takový čtverečky a v tom jsou písmenka. Prostě to není typický a proč uhlí. Ty držíš uhlí? No protože Honza anděl. Natáčel, tak jsem mu prostě anděl, protože jsem hodná postava, vzal ten pítel s uhlím. Our bad girls. Good girls. Good girls, everyone? Yes. I think, what do you think? Saint Are you sure? Yeah. Já si poseru, pak. Are you sure? Saint Michel, you jako pen na olejovaný ten obličej. Tak to bylo smutný. Prove that! Is good or bad? I think they are good. Really? All of them? No. No, which no. One's bad? Devil, I think no. Abby might be bad. Abby's bad? Devil know if it's bad or not. Yeah. And I know you are... Oh, look at her. Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh yeah! Proč mám v ruce nějakou vrtačku? To je mixer, ty jo. A tak až mám mixer. Protože je bad. Oh yeah! Ale mě vtipný, ty jako, seš anděl, ale prostě úplně, are you good? Oh, maybe you bad? Yeah, I'm sure you bad. Ty musíš ji jako zastupovat, jakože je strada, to musíš říkat, protože oni si to neumolej, kluci, prostě, tak já nevím. Ta má zbraň, vole. We have some presents for you. Yes. But the presents is good or bad when are you good or bad? I don't know how to say it. Because I am Thursday in... No, not first day, but first time in America, I don't know. Sorry. Tak to je těžký. Vždycky jsou dítě, nevím jak to říct, to je těžký prostě. Fuck, neznám někdo tady. Já už nevím. Okay. I am bad English, sorry. Angel is only from Czech Republic, yes? Yeah. I'm gonna explain this. This is a Czech tradition. On the 5th of December, adults dress up as like an evil person. Yeah. Angel. Saint. And this is Saint... Mikuláš. Mikuláš. Je úplně vypnutý. Co to vlastně on je? Mikuláš je Michael, ne Saint Michael? No, jsme řekli Mikuláš. Mikuláš, tatil Bláš. Je to jednodušší vyslovit Mikuláš než Michael.
Michael Jackson by si pak myslel. He's the godfather. He knows who's been good. Mm-hmm. Who's been good and who's been bad. So what we doing, chick? The parents link up with this guy behind the scenes and they said, oh, this kid was bad, this kid was good. And then like he comes in, knocks on the door and says, you were bad. And then I take him in this thing, put him in it, and run away for like 15 minutes. Yeah. So but I'm Angela, I say, no, then, no, no, devil, no, devil. Give him one more chance. Give him one more chance. To muselo být fakt, a ty si ještě divíš, proč vytáhli hned mobily a naše začali natáčet. Ne, oni nevěděli, oni mě nevěděli, protože já jsem ani nepozdravil, aby nevěděli, jakoby, co jsem zač, chápeš? Já jsem se tam byl celou dobu schovaný v pokoji a pak je tam Abby vezme, aby jim ukázali Johnův vision book, prostě. To je ten obraz od pana. Vision board. Vision board, prostě. A já tam úplně koukám a schovávám se a dělám, že tam nejsem a pak tady prostě na něj jedu bomby. So he's the good guy, I'm the bad guy. Yeah, yeah. Typically, like the kid starts begging and like, I'll be good next year. And then we return him and he's good. That's the tradition. Have you been taken before? I've been taken. I've been hiding every 8th or 6th or 7th of December. It's terrible. But ever since you guys are apparently good girls, we have some presents. So you get presents if you're a good girl. You get coal. If you're a bad girl. I started there. Better, best in the end? Oh yeah. Nejlepší prostě, Proč já jsem neměla žádného andělka ani Mikuláše? Já jsem si ten kostým vzal domů, neboj. Are you good girl or bad girl? Good girl. Yeah? Saint Michael is a good girl. Yeah, baby, I'm a good girl. Ještě v tom odrazu mě se opět směje. Jako mě, jak to úplně nedává. Černý ksík, to bude bílý zůj. A to je vypadá moc drsnej anděl. Ale ty mohu, kdybyste Mikuláši trošku jako přizabili, koukej na ty kapky krve, nebo co to je? True? Yeah, I think so. Are you like nuts? I'm right, do you like nuts? Do you like nuts? Yes. Yeah, I give you some nuts. Víš, že se to dá pochopit trošku jinak ještě. Ne. A, tak ne. Jo. No to je jedno. Are you like nuts? Okay. Keep calm, eh? Keep calm. Yeah. Another girl. Are you good girl or bad girl? I'm a good girl. Are you true? Are you true? Are you true? Are you true? Oh, I'm not sure. Sedru, sedvíš, sedru, devil! Sedru. Rostí jak on byl, jo, a je takový metalista to byl, jo! Mikuláš řekl asi nejmíň slov ze všech váš, proč to byl? Protože co jim odkryvají úplně už. Ale fakt koukej. Jsou úplně pobarvili ty pousy už od toho kříže. Promiň. Ale ne, jakože dole fakt, kdyby to byly kapky krve. Že mu tam spadne to, jako vznikl normál. Takový masakr, tyjo. Gandalf úplně po nějaký bitce prostě. Už jenom. True? Devil? You know that? I don't know. Saint Michael is... I think he's drunk. Saint Michael is definitely drunk. He's definitely drunk. No, she's been good. You are good girl, yeah? Do you like bananas? Yeah, very, very. Co to máš to? With nuts, nebo banana, nebo nuts, neměl nic jiného. Prostě jsme nakoupili rychle ovoce, to se má dávat tady na Mikuláš a nějaký sladkosti, ale to jsme jim nedali, protože to jsou nějaký modelky, nebo já nevím, oni mají strašný číslo na Instagramu. Jdeme dál. She like bananas. Is it true? Mm-hmm. Yeah? Mm-hmm. Yes, yes. Mm-hmm. Lots of bananas she likes. She like two bananas. Yes. Okay, keep going, keep calm, ladies.
A je toho, co padá nás, ej? Co je? Ježiši, já nechci komentovat. Já to je pro tebe taky mám jen připravený. Bacha, ti ho neodkousnu. No, dobrý, paráda. Look at his nails. It's a long story. It's this stupid devil, yeah? Yeah, are you good girl, good American girl, or bad girl? Evil, you know? Bad girl, bad girl. What do you think? Bad? I think this is good girl because blonde hair, yeah. Nice smile, yeah. You got your nails. Maybe I know your name, yeah, because we never seen, because I'm angel from the, I don't know how to say it. Heavens! Yeah, heavens. Úplně no, no. From the next floor, tyko. Tak zkus povídat rychle z patra prostě. From the next floor. Floor je patro. No to bych mohl říct, ale jsem chtěl říct jako z nebe. Heaven. No, heaven. Já v pa. No nic. It's a good girl. Yeah. Really? Really? Good girl. Really? Really? Yes. Ty úplně kejvěš do toho, jo? Ale je tak sweet, úplně jo, she's a good. Give her a banana. No nevím, pak uvidíš, co se jí stane. Yeah. Do you like bananas or orange? Orange. Yeah? Yeah. Orange. Orange. Big orange. I have two balls of orange for more. Two balls of orange. Or more. Two balls of orange, bro. That's crazy. Whoa. Bro, ona nebyla tak dobrá, ale ty vole. Já říkám, že byla zlá, kámo. Já jsem si to rozmyslel. To je zlá, ty vole, to říkám. Ty vole, říkám, že je zlá, vole. This is bad. Ty vole. Já si myslím, že ona mi chtěla jenom vrátit pár pomerančů, abych to dal zase. Hodný holčičkám, že jo? Jo, jo, co si myslíš ty? Kámo, ona ti pak dá i ty její pomeranče. Co? Anděl nemůže vidět cizí pomeranče. Anděl nemůže vidět cizí pomeranče. Jenom tvoje. Pojď, pak tě vemu do nebe, klídek. Sedmého nebe, nebo jak se to říká. Oh! Whoa! She's super bad. She's super, super bad. Yeah. Super bad. Hey, baby. Hey, baby. She's evil. No. Bad girl. Bad. What do you think? I think she's bad. Yeah. Mm-hmm. Bad. You said nejdelší hláška, kterou řekl prostě takhle. She's bad. Byla mě to. Mně se líbí, jak prostě čert má úplně křížek na uchu, víš co? Co jsi to úplně zakuckala? To tam nedáš. No ten křížek byla fakt dobře, no. Saint čert, víš co? Svatý. It's dirty. Give it to her. Don't be bad. Okay, I'm not. You must think. With cold? You were bad. Aby úplně, ty mám skincare, už jenom mám skincare. Jo, ona dneska zrovna posílá nějakou fotku. Ne, já skincare. A on to tam pěla. Ešme. A chudák. Yeah. You won't be bad next year, I bet. Take it to the hell. Ty máš říkat, ať ju nebere, vole. Yeah. Oh yeah. Be careful, evil, be careful. Yeah. Oh, jak yeah. Máte nohy úplně. This is the hell. Oh. I won't go. Be careful, yeah. What's that? Be careful. Já jsem se strašně bál, že jí prostě prašnila vodu. Já teďka jsem na tím fakt. Jo, já to pořád úplně. Otočit to. Tady to končí. Přijdeš do postele nebo co jako? No, do postele. Takže to končí v postele.
Já nevím, co tam pak dělali, nevím, co tam pak dělali. Se zeptám. Are you good? It's fine. Tohle, anděl už by potřeboval nějakýho panáka. Dobře. Co to je to spítko dvakrát denně, prosím tebe, úplně. Tak on byl vynervovaný hrozně. To je jo problém, chodit spítko dvakrát denně, ale... to je svalouš, ale musí zvednout Abby na raz, dva. Tak natáčíš rukou, ještě dlouho to držíš. To nenatáčel předtím, když jí pahal. Šup. To funguje u nás v Česku, že... The end of this tradition is, you give us a shot and we... Yeah. Angel needs a little shot. What shot do you want? To get to the heaven. Yeah? A shot? Yeah. Of yeah. Alcohol? Oh yeah. Já jsem viděl, že to využije. Jedu za Johnem, dva výherci dovezli. Calvados. Co to je? To mě odpálí do nebe normálně. Hele čerte, já si myslím, že ty nemůžeš jakoby alkohol, rozumíš jo? Já jsem tvůj anděl strážný. Já to manifestuju, aby to tak chutnalo. Proč se mi pořád takhle nějak šáháš prostě ty ogec, co to je? Já bych to žádný normálně. Na moje nechty? Na Joe, zbytek laku. Člověk na něj šaháš prostě úplně. Ale ne, ne. To je no homo kamarádský jenom. No homo love, only bro love. Já jsem tvůj anděl strážný, takže bodičku přesně. To je cringe, že se vrch. Kuláči, že bude. Dobře si tam odtáhl do toho pekla. Takovou noc se mohu mít, a kvůli views teď. Nic. Kočky poletují, děti koledují, a táta s mámou Za ty Mikuláši, tohle nás odpálí. To je jako genius, znaš to video, co jsem jako tu. Jo, je to Gandalf prostě, úplně vyšitej až na tu krev teda, no. Ale neměl rudou krev na sobě nikdy. Já doufám. Tohle tradice je moc fajn. Borci, jdeme do ulic. Tak co, jak se ti to líbilo? To ale to, to jste nešli do ulic, to jste to... Jste srabili. Ne, nevíš nikdy, víš co. A teďkon musíme jít vyzkoušet rychle ty lejsky. Jak se to líbilo to videjko? Mně se to líbilo, to videjko. Mně se to užil. Jo. Holkám jsem rozdal banány a pomeranče a nějaký nácel. Jo, dobrý, že jsi nedal třeba jedny takhle dva pomeranče a ještě banán takhle. Jsem moc vděčný, že aspoň takhle si to neudělal. To mě nenapadlo v tu chvíli. Prostě nemá smysl pro humor, no tak jasný. Já jsem anděl tam byl, já jsem hodnej. To normálně to nevypadal, pořád se stalo úplně... Cože? Are you bad or good? Are you bad? Protože tvoje bad zní jako bread někdy. A já se to naučím, oni to naučili už tu angličtinu trošku tak. Takže jdeme vyzkoušet ty brambůrky, jo? A neodchází od tématu, prostě otevři pusu a já ti strčím okurkovou brambůrku do pusy. No zkus to, první ty. Je to dobrý? Ale není to tak špatný. Kolik nápiju je? Prosím, nikdy, nevím. Kolika to je dnes, já nevím. 15. augusta 2023. 8. je dneska. Tyhle bramburky jsou totiž z minulý Ameriky. A kdo by si měl aha. Ale mně se líbí jak mají, protože já mám ráda všechno, co je s octem. A ten z té okurky nakladně si dělají s octem, takže ne. Ty krásu, ale kopou hrozně. Ty, ale oni je trošku jak ty octový. Takže kolik za to ti? Ty bramburky nebo to video? Ty bramburky. Nejdřív. No ale kolik? Tvrdá sedmička. Mě se nechutná, abych jim dal tak 5 z 10. Já bych jim dal 5 z 10 a video, jak se ti líbilo moc. Bylo dost zajímavý. Tak paráda. Dejte tady odběr a like, pokud chcete vidět další reakci. Čus u dalšího videa. Pa.